Dobrý den, v dalším díle Mergádových typů se budeme věnovat hromadné úpravě názvu kategorií, tedy elementu kategorie text, který pomáhá k vyššímu počtu spárovaných produktů. V Mergádu si s rozdílnými kategoriemi poradíme pravidlem s funkcí hromadně přejmenovat kategorie, které aplikujeme na zvolený výběr, v tomto případě na celý soubor. Při popisování vyberte kategorii ve vstupním feedu, v našem případě lahve dospělí, a Mergádo vám potom samo našeptá kategorie text konkrétního zbožáku, který pravidelně monitoruje. V tomto případě patří produkt do kategorie Sport a outdoorové vybavení. Budete tak mít jistotu, že nový název kategorie máte správně. Na závěr už jenom nezapomeňte pravidlo aplikovat.